Krásný den z ateliéru Kepičova. V dnešním videu budu mluvit o motivaci. Tento týden na mě vyskočil příspěvek na facebookové skupině a v příspěvku se někdo ptal, kde berou všichni motivaci a inspiraci k tomu tvořit dál, protože se ten člověk dostal do fáze, že mu žádný téma není dost dobrý. A že by sice malovat chtěl, ale neví co a neví jak na to. A zaujalo mě, jaká se kolem toho spustila lavina komentářů a pár mi jich utkvělo. A z reakcí bylo vidět, že to asi řešíme skoro všichni. Každý tedy po svém, jak je komu vlastní, ale rozhodně by bylo dobrý o tom nemlčet a tak tedy přidám taky svou trošku do mlýnku. No, nejprve k tomu, co mě zaujalo v komentářích, že spousta lidí měla tento stav tak intenzivní, že přestali na nějakou dobu úplně malovat. Většinou je to po pár letech zase přivedlo k malování, teda ty, co to komentovali, někoho možná ne, ale prostě si odpočinuli. Já jsem takový období měla taky, a to byla moje pauza mezi olejomalbou a po pár letech jsem letěla koupit akvarely a od té doby maluju téměř denně. K jednomu z mých minulých videí o kritice ze sociálních sítí, odkaz na něj dám do pravýho horního rohu, kdybyste si ho chtěli poslechnout, mi napsal pán, že on sám si je největším kritikem a že po nějaký době s malováním úplně skončil, protože když se jeho okolí obrazy líbily a dokonce měli i kupce, tak pán se svou tvorbou byl tak nespokojený, že to prostě zabalil a už se jen kochá tím, jak maluje jiní. A to je určitě taky cesta, protože vypadal teď, že je nadmíru spokojený a v klidu s tím, a tak proč ne. Já si teda myslím, že to byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem tenkrát přestala malovat, protože jsem začala chodit na kurz kreslení a měla jsem intenzivní pocit, že jsou všichni o mílový kroky přede mnou a že už jsem prostě stará na to, abych to dohnala. Úplně živě si pamatuju, jak jsme si na konci těch lekcí měli poskládat ty naše malby nebo kresby, výtvory všichni na zem vedle sebe a komentovali jsme je, co nám jako přijde dobrý a tak. No a navzdory tomu, že mi nikdy nikdo nic jako nezhatil, jsem měla pocit, že to je se mnou fakt jako blbý. No a skončil kurz. A tak jako jsem prostě zaklapla dveře za večerním malováním, tak jsem je zaklapla i za tím mým malováním doma. Nevím přesně, na jak dlouho to bylo, ale určitě to byly roky. A dneska vím, že jediný, co to způsobilo u mě, bylo moje srovnávání se s ostatníma. A to ještě zdaleka nebylo tolik facebookových skupin jako dnes. A upřímně si myslím, že začít dneska a vydržet malovat s cílem užívání si toho je opravdu velmi složité, protože spousta lidí generuje tolik hezkých obrázků a maleb, že může po pár pokusech, kdy se vám to prostě nevyvede úplně podle těch počátečních představ, to vést k nějaký frustraci a méněcennosti, že to prostě nezvládnete. Možná si říkáte, jak jsem od úvodního tématu motivace se dostala během pár vět k frustraci, ale u mě to tedy bylo velmi propojené a tak to nabízím jako jeden z pohledů. U mě to nebylo tak, že bych nevěděla, co malovat, ale věděla jsem, že to zase nevyjde tak, jak bych si představovala, jak bych chtěla. A proto mě to prostě paralyzovalo, že jsem radši nemalovala nic. Další z reakcí pod facebookovým příspěvkem byla, že někdo má zase tolik nápadů, že neví co dřív, že je tím vlastně taky ochromený a nemaluje nic.
Jasně, všude na Pinterestu, Instagramu, Facebooku je tolik inspirace, že ve finále nevíme, do čeho se vrhnout a taky máme pocit, že všechno už někdo namaloval a nemůžeme přijít s něčím originálním. Navíc, když se vrátím k tomu mému srovnávání, tak rozhodně to taky nenamaluju tak dobře, jako jsem to někde viděla a jsem zase v tom kolečku tam, kde jsem byla. Jenže, aby to nebylo jenom takový jako frustrující, tak jak z toho ven. Rozhodně první krok za mě je zvládnout techniku toho, čím se chcete zaobírat. To jste ode mě možná nečekali, ale musím to tu zmínit, protože spoustu nepovedených pokusů můžete v klidu přežít, když se smíříte s tím, že jste ve fázi učení se. Většina z nás nemá vystudovanou výtvarnou školu a prostě se k těm dovednostem musíme nějak prokousat postupnýma krokama. Takže to nevzdávejte, zaplaťte si třeba jenom nějaký kurz, kde dostanete aspoň základy, které vám pomůžou v těch začátcích. A nebo se podívejte na videonávody, kterých je na YouTube zadarmo taky spoustu. Na mém kanále je taky samostatná sekce, odkaz přidám zase do pravýho horního rohu. A když tvrdím, že je dobrý se nesrovnávat, tak přesto pojďme si říct, že je úlevný, že v tom jsme skoro všichni a kdo není, tak ať hodí štětcem. A vím, že je to těžký prostě přijít k papíru s tím, že si jdete třeba po práci nebo v nějaký pauze odpočinout, relaxovat malováním, to je taková ta představa naše, a nakonec skončit po hodině prostě v potu s klepající se rukou a zoufalstvím, že to prostě nejde. Vím to, ale taky vím, že pokud to máte aspoň trochu podobně jako já, tak to zítra zkusíte znovu a pozítří asi taky. A v tom vám držím palce. Možná jste si všimli, že v dnešním videu jsem nemalovala akvarelem, ale něčím víc krycím. Jsou to tempery a malování jsem si užila, protože jsem si říkala, že s temperama jsem ještě nemalovala, když nepočítám základku, kde nám k tomu asi nedali ani čtvrtku. Takže jsem na sebe neměla takový nároky a fotku, podle které maluje, jsem udělala v Heči na hoře Matky Boží a nazvala jsem si ji To asi nedám, protože vpravo od tohohle místa je kaple, kde byla večerní mše. A my jako tradičně, když jsme v Králíkách, tak jsme se rozhodli mši navštívit, ale covid zamíchal kartama a mše nebyla v kostele, ale právě tady v té kapli. No a to nás trošku rozhodilo z kramfleku, protože jsme přišli na takový komorní kázání pro ultras a byli jsme jediní v rouškách. Ostatní byli připraveni sdílet opravdu vše. A pak nám pan farář začal rozdělovat, kdo co bude na té mši dělat. Někdo číst a někdo něco dalšího. Nevím co. Tak nám začali jako tuhnout rysy. A hřeb byl zatlučen, když pan farář začal prstem počítat, kolik nás je, a pak si ten samý prst oslintl a zamířil do krabičky s tělíčkama božíma. A v tu chvíli jsem se otočila doleva, kde seděla moje ségra, a ta na mě vykulila oči a říkala, já to asi nedám. A já na ní, a jak jako nedáš? A ona, já to asi vůbec nedám. A tak jsem byla ráda, že tentokrát byla v panice ona a ochotně jsme ji teda vyvedli ven z kaple. No, původně jsem chtěla dělat na tohle video návod, ale pak jsem se zastavila a řekla si, co vy byste jako měli z takového obrázku, když jste tam nebyli. Zkuste si namalovat něco svýho. A určitě se vám děje spousta zajímavých věcí, které někdy dáte a někdy vůbec nedáte. Pokud jste to doposlechli až sem, tak vás řadím do mých ultras
a vyzývám vás, abyste učinili odběr mýho kanálu. Pokud jste se někdy setkali s demotivací nebo nevíte, co malovat, podělte se do komentářů s ostatními, aby věděli, že v tom nejsou sami, a taky napište, jak takové chvilky překonáváte a co vám nejlépe pomáhá. Třeba tím někomu pomůžete po letech vzít štětec do ruky. Nikdy nevíte. Tak ahoj příště.